Tak já ti tady nechám pejsku, jo? No jo, to víš, že jo, to víš, že jo. Pojď tam s kamarádem. Ten je uštěkanej, toho nech. Co kňouráš? Já jsem tady neprávem. Ale prosím tebe, jsi stejně někoho pokousala. Někde na sněhu. Ale kde pak? Umřela mi panička. Jo. To mě vyhodili z auta. Jsme konečně jeli na vejlet. A zastavili jsme u lesa. Já myslel, že můžu jít čůrat. A oni zavřeli okno a odjeli. Tak jsem za nima běžel, ale ujeli. Ujeli. Jak ti to mohl někdo udělat? A přitom taková dobrá rasa. Já jsem Bernardín. Víš, co to je? To já neznám. Máma byla vlčák a táta Bernardín. A co jsi ty? Já jsem Lejdinka. To je dobrá rasa, tu neznám. Pravá bílá pudlice. Ty jsi pudlice? No, budeme kamarádi, jo? Když já se s takovými oříšky jako si ty nekamarádím. Hej, ale stejně bychom se měli spíš kamarádi, když už s náma nekamarádí lidi. Taky tě trápily hlady? Mě? No. Mě nikdy. Jak říkám, já jsem tady neměla být. Dostávala jsem nažrat 4krát denně. Plnou mističku. Spoustu vodičky, abych neměla Já se k tomu ocasu nedostanu. Tak nalez k tomu mýmu. No já jsem dostával taky 4krát. Ale za měsíc, no. A co? Chodili jste ven? Celý dny jsme kolikrát prochodili. Do parku jsme jezdili. Na louku. Na vandry jsme jezdívali. V povídacím pokoji. Tak jsem tam přišel. A teď se mi to nepovede, no. A teď... Čemu se směš, jak to bylo hrozný. Já vím, ale asi udělám loužičku. Já u toho zvedám nohu. Hele, tady nemůžeš. Já ne. Hele, to mě normálně, jo. Ráno panička šla, teď si do toho šlápla. A pak si ještě šáhla. Povídá, ještě jsem do toho nešlápla. A tak jsem příště byl mazaný, protože mě zmátili. A panička měla v kuchyni sušák na prádlo. A co jsi jí provedl? Schoval jsem se pod něj. Panička tam měla povlečení až na zem. Taky potřebu chceš. Hele, akorát si dávej bacha na toho, co tu předtím štěkal. Ten je tady právem. Jak to? Pokousal 2 lidi. Ten to má na doživotí, na 8. Ale fuj. No jo. Jak mu říkaj? Kart. Já myslela, že Káspr. Toho neznám. A proč ty tady seš? Proč tě vyhodili? A proč si tě vůbec pořizovali? Já jsem byl dárek k Vánocům. Nejdřív jsem se vešel pod stromeček, pak jsem ten stromeček schodil i se svíčkama. Rozkousal jsem pánovi boty,
Tak jsem strhnul záclonu, okousal jsem konferenční stolek a už jsem jel. Ty jsi byl teda pěkný dáreček. Teď jsem byl ještě malý štěňátko. Ale já ti něco povím. Já vůbec nevím, proč si nás ty páníčkové pořizujou, když musí vědět, že s námi není žádnej med. Med, ježiš, ten bych si dala, už mám zase hlad. Takže si patříme ven, na zahrádku.